Za městem na blátivém poli zanesen rezav, až to bolí. Kola vypuštěný, všemi opuštěný, starý Wartburg kombi. 20 let neměl konkurenci, důkladnost sama, inu Němci. A o jeho kráse všichni pěli básně, leštili mu chromy, teď tu leží chromý. Závistivým smrděl, bože, proč takový úděl? Doba změnila se. Popás na pospas dešti prachu, umírá rytíř z Eisenachu. Všichni zapomněli, jak je o nedělích, vozil na procházky, slýchal slova lásky, tahal jekli vápno, všechno málo platno. Lidé zapomněli. Ve své nové Mazdě, že tam kdesi v brázdě, mezi kondomy leží svědomí. Naše svědomí.